Hello there, tady je Resort, zeměnit se vás u tohohle krátkého videa. Vzpomínáte, jak jsem včera vydal Minecraft na Windows 11 běží super s PP špagetou? No, my jsme to natáčeli na Lancetě. My jsme to natáčeli na mém serveru, který mám na serveru na hostingu, který jsme Hostify. Což je hosting, na kterým poslední asi 3-4 měsíce dělám servery. Já bych vás chtěl sem pozvat na tu možnost, že já ten server nechám zapnutý 24/7, jak se takzvaně říká. A byla by zde možnost, že vy se sem můžete napojit. A normálně si tady hrát survival. A samozřejmě já bych zde hrál taky, Pepe Špageta bych zde hrál taky. A samozřejmě, když by se natáčelo, což bych se psal do chatu, protože tady mám lomeno broadcast. Tady budeme natáčet tak. Vidíte, dole v chatu. Takhle by třeba vypadalo upozornění, abyste věděli, že se bude natáčet, abyste v nás neotravovali a tak. IP adresa je damero.hostify.cz. Najdete ji v popisku videa. To je jedna důležitá věc. Věc číslo 2 je to pro varezáky nastavený, ale je tady plugin na skiny, takže si můžete napsat lomeno skin set a jméno, třeba mě si teďka nenapadá Cyberpunk. Jsem Alex, chvilku počkáte, ono se vám něco naště z internetu. Nebo taky ne. Jo, hele, jsem Keanu Reeves. Jej. No, a já jsem si zájde zrovna našel krásné místo. Fly. Jste našel krásné místo, kde si budu chtít stavit dům. Pepe Špageta, ten dům, jak jsme stavili ve videu, jak byl vstaven, už má skoro hotov. Nachází se nějakých 400 bloků ode mě. U jeho domu je nastavený spawn serveru. Přesně zde. Takže vy se spawnete zde. My vám to tady ještě nějak upravíme, takže se těšte a budu se na vás těšit na serveru.